Zdravím vás, přátelé a kamarádi, u dalšího videa. Název tohoto videa vás jistě nalákal, proto jste tady a my nebudeme zdržovat, vrhneme se na to. Tento dotaz, jestli má vliv milování na cvičení, na posilování, na sílu a celkově na fitness život. Já jsem těhle dotazů dostal už vícero, ale vždycky mi to přišlo takový tak nějak strašně irrelevantní, ale těch dotazů se tak postupem času, ono se to tak nějak kumulovalo, až jsem si to napsal mezi seznam, jaká videa natočit. No a právě pár dnů zpět jsem dostal další otázku tady na tohle, jestli má sex vliv na kulturistiku a fitness. Takže usaďte se, posaďte se a jdeme na to. Dejte lajko, kdo nedal odběr, tak ještě dejte odebírat, no a poslouchejte velice dobře. Bude se to samozřejmě týkat mužů a alfa omega, tady v tomto případě kamarádi testosteron. Já se to pokusím vysvětlit opravdu, jako vždy, co nejvíce polopatě, co nejvíce jednoduše, aby to pochopilo úplně i to největší vemeno. A jdeme už tady doopravdy už jdeme na to. Takže má vliv milování na cvičení a na sílu a tak dále a tak dále, věřte nebo ne, ale chvíle napětí, dokonce na to byly dělány i přímo studie. A co se zjistilo, že na tom vliv ale vůbec, ale jakože vůbec nemá. Byli to nějací sportovci a to jako teďka prosím vás, myslím zcela vážně, že na to byly dělány studie. Studie se dělají na každou hovadinu a opravdu se dělala i studie, jestli profesionální sportovec večer před výkonem, když se miluje, když má sex, jestli mu to nějak ovlivní jeho sportovní aktivní činnost anebo ne. A po nějakých zkouškách se prostě zjistilo, že vůbec to nemá vliv. Takže odpověď je zdárně velice jednoduchá. Koukáte na mě, počítám tak nějak asi jakákoliv věková kategorie, náctiletí, dospělí, starší, mladší. Takže není to jenom samozřejmě o milování, je to i o onanii, to znamená vy mladí náctiletí, co si každý den vyhoníte mozek z těla, tak nemusíte se vůbec ničeho bát, opravdu to nemá vůbec vliv na kulturistiku a fitness. Nemá to vliv na to, že tím, že já se pokusím mluvit trošku, já se to opravdu pokusím brát jako trošku vážně, takže tím, že budete ejakulovat, tedy že se vystříkáte, dobrý, tak tím vám neklesá, prosím vás, testosteron. Tohle je, ne mýtus, ale tohle je velice špatně pochopená celková myšlenka. Jo? To, že máte pohlavní styk pravidelně, je naopak dobře a správně a naopak to napomáhá k celkové, ne jenom produkci testosteronu, ale i k dalším věcem. Pojďme k tomu zásadnímu. Je tady dokázáno, že milování je naopak velice efektivní k celkové, nejenom sportovní, ale k celkové tak nějak jako životní činnosti, jo? Vezmeme si to pěkně po pořadě, budeme si dělat nějaký ty vole odškrty. Díky milování klesá stres, napětí a tady tyhle blbosti. Člověk dokáže lépe se soustředit, lépe fungovat a právě, a to je to důležitý, nejenom to napětí a stres, ale to uvolnění má vliv právě na správnou regeneraci, odpočinek a tady tyhle věci. Což už, jak jistě víte, pokud sledujete moje Let's Talk videa, které se týkají kulturistiky a fitness, je poměrně zásadní. To znamená, když se pomilujete, pak se vám dobře spí, uvolníte se, no tak je to opět jenom krok tím správným směrem teda. Jednoduchá odpověď, milování je, já bych se tady popravdě trošičku bál říct, jako čím více, tím lépe, protože milování onanie je prakticky tak nějak jako velice podobné, dá se říct, jak kdyby to samé, že jo, pokud jde k tomu výronu, ale ono, pokud to děláte každý den třikrát, tak jako možná pak teoreticky by to mohlo mít i nějaký negativní vliv, ale bavme se o zdravém. Ona tady vedle mě je přítelkyně, takže já se bojím říct třeba jako, že zdraví je třikrát týdně, jo, abych náhodou tady něco takového. Ale zkrátka, tohle už je velice individuální a každý člověk to má nějak podle sebe. Takže, milování jako takové jsme si vysvětlili. Co je ale tady o mnoho důležitější a zásadnější, je právě testosteron. Hladina testosteronu u každého člověka je opět individuální. A říká se, že od věku 30 let hladina testosteronu klesá. Myslím, že přesně řečeno je to, že od 30 let, průměrně od 30 let, každým rokem klesá
hladina testosteronu o 1 až 2 %. Ovšem tohle není vědecky dokázáno, potvrzeno a ani nikterak vyvráceno, ale říká se, že čím je člověk starší, tím ta hladina testosteronu klesá a prosím vás, alfa omega tohoto videa, to je to zásadní. Vaše hladina testosteronu v těle. Od toho se úplně vše odvíjí. Čím vyšší hladinu testosteronu máte, tím více, možná bych použil místo slova více, lépe vám rostou svaly. Je to zásadní k tomu, abyste měli prostě muskulaturu, tak potřebujete mít vyšší hladinu testosteronu. Jsou bohužel lidé, kteří jsou například nějak nemocní nebo cokoliv a mají nízkou hladinu testosteronu a to je právě problém i s tvorbou svalové hmoty a spíš člověk s nižší hladinou testosteronu je neustále unaven a spíš tam je ten tuk než to svalstvo nebo má, nebo minimálně na to o mnoho více náchylný právě tady k tomuto. Takže hladina testosteronu, tedy jak už jsme si řekli, je zásadní a čím vyšší, tím lepší. Je to jednoduché jak facka. Prosím vás, bavíme se teďka o hladině testosteronu, o přirozené hladině testosteronu. Nebavíme se teďka o anabolických steroidech a o navyšování hladiny testosteronu uměle, jako právě samozřejmě aplikací zakázané látky testosteron, že ano? O tom se teďka vůbec nebudeme bavit, ale každý člověk má tedy hladinu testosteronu nějak jinak vysokou, někdo má takovou tu průměrnou, někdo má vyšší, někdo má nižší a jak již jsem řekl, teď je toto důležité, jak již jsem řekl, není dokázáno vědecky, že od věku 30 let se testosteron snižuje, takže ať máte nyní, ať vám je teďka 18, 22, 25 a 20 let a ty vám teďka na to koukáš, jakýkoliv věk, tak tu hladinu testosteronu nějakou máš a ta se postupem času prostě už jenom bude snižovat a snižovat. Ale tím, že to není právě opravdu nějak vědecky dokázáno a podloženo, je tady ještě jak kdyby jedna teorie nebo tvrzení, že není pravdou, že od 30 let jde hladina testosteronu níže a tím pádem je všechno horší. Protože jiná studie, ono to jak kdyby není oficiálně, ale ukázalo se i to, že spíše je to o tom, že člověk, muž od 30 let, někdo od 30, někdo už od 28, někdo od 32, začne tak nějak pohodlnět, lenivět, více se flákat, více sedět doma na gauči, více se dívat na televizi a zkrátka přestane být celkově aktivní, čilý, sportovní a hlavně díky tady tomuto mu začne klesat i hladina testosteronu. K tomu jde ještě v ruku v ruce i zdravá strava a tak dál a tak dál. Protože když se dělali testy, počítám, že v Americe, a to prosím vás bych teďka lhal, tak se ukázalo, že zdraví sportující lidé i ve věku 40 let, i 50, dokonce i 60 let, lidé, kteří jsou aktivní sportovci, ne profesionální, aktivní sportovci, a to se nebavím o kulturistech, cyklisti, fotbalisti, běžci, volejbalisti, i ti fitnessáci, kdokoliv, tak když je sportovně aktivnější, a to nejenom jakože hobby, že jednou týdně něco, ale tak nějak opravdu aktivní, tak má i ve vyšším věku vysokou nebo vyšší hladinu testosteronu, než je průměr. To znamená, teďka se sice pohybujeme ve vodách teorie, ale tady to, co říkám, ostatně se to čtete na internetu. Jo. Samozřejmě mé informace jsou vždycky brány buď od osvědčených lidí, anebo z nějakých kvalitních zdrojů na internetu. Jo. To znamená, logicky, to, co vám zde říkám, tak to si najdete i sami na internetu, jenže mnoho z vás jste liní parchanti, takže si to poslechnete radši ode mě, což ale je v pořádku, úplně v pohodě. Čím nižší je testosteron, jo? Čím nižší je testosteron, tím tedy horší tvorba svalstva, jste více unavení, máte o mnoho větší náklonost k tomu, abyste byli tlustí a i psychicky je to u vás o mnoho horší. Nižší hladina testosteronu je tedy ve všech ohledech pro člověka, pro muže špatná. Nižší hladina testosteronu je prostě špatná, protože cítíte se hůř, vypadáte hůř,
ať s tím děláte cokoliv, tak s tím už budete prakticky pořád bojovat a i ta psychika je strašně důležitá. Když máte vysokou hladinu testosteronu, tak je tam takové to, v některých případech bohužel až moc, velké sebevědomí a taková ta jistota, cítíte se jako samec, alfa samec a ostatní věci jako právě to libido tím, že více chcete se milovat a tady tyhle věci, jasný, pro někoho to může být plus, pro někoho to třeba může být i minus. Tohle vše vede tedy k tomu, že prostě vyšší hladina testosteronu, když se teďka bavíme o sportě, o kulturistice, tak je prostě dobrá v tom, že jste aktivní, více aktivní, cítíte se dobře fyzicky i psychicky a víc to roste. Tohle vše, kamarádi, o čem teďka x minut mluvím, to je testosteron. Hladina testosteronu, individuální u každého člověka, čím vyšší, tím lepší. A to je ta alfa omega. Milování, onanie, sex, jebačka, ať to nazvete jakkoliv, nemá absolutně žádný vliv na samotný trénink, na samotné cvičení, na samotnou tvorbu svalové hmoty, na to, že když večer před těžkým tréninkem se nepomilujete nebo si ho nevyleštíte, tak zvednete míň další den. To vůbec na to nemá vliv, prosím vás, jo. Ani popravdě nevím, proč to někdo řeší, jestli je to jako fakt tak zásadní, ale odpověď je opravdu prostá a jednoduchá, kterou jsem vám teďka tedy nyní řekl. Tak jo, snad jsem řekl vše, co jsem chtěl a vy samozřejmě po toto video napište vaše názory, nějaké poznatky nebo prostě napište cokoliv. Já velice rád si to přečtu, po případě, jestli budou nějaké zajímavé další otázky, tak na to zodpovím v dalším videu a tak dále a tak dále. Takže na závěr, kamarádi, tohoto videa rekapitulace toho nejdůležitějšího. Testosteron, čím vyšší, tím lepší, čím nižší, tím horší. Je to ale bohužel individuální, takže to sami nějak extra neovlivníme. No a ani tomu, jak kdyby nějak nejde pomoci. Tribulus a tady tyhle věci prakticky vůbec nepohnou s hladinou testosteronu. Tady tyhle věci jako tribulus a podobně kulturisti berou díky anabolickým steroidům, díky navrácení přírodní produkci testosteronu. To už trošku odbíháme, kamarádi, někam jinam. A počítám, že jedna z otázek, která jisto jistě padne po toto video, nebo mi to minimálně budete psát do zpráv, kamkoliv, by teda zněla, když to nejde nikterak ovlivnit, jak s tím tedy bojovat. Ona je to dobrá otázka. A víte, fakt je ten, že se to řeší právě u doktorů a řeší se to právě aplikací testosteronu. Jo, tedy prostě injekce do řítě, pravidelně a tak dál. Ale to se prosím vás teďka bavíme o opravdu velice nízké hladině testosteronu u lidí. Jo, ale tady tohle funguje, myslím si, že už i tady u nás to funguje celkem dobře. Tohle bylo pár let zpátky absolutně běžné v Americe a v jiných, já nechci říct vyspělejších zemích, jo, do toho vůbec tady nebudeme nějak zaběhávat, ale v jiných zemích je to absolutně běžné, jo, že člověk, když má problémy, ať už právě třeba s milováním nebo s čímkoliv, má velice nízkou nebo hodně nízkou podprůměrnou hladinu testosteronu, tak se to řeší právě tímto způsobem, jo. Což vám ale samozřejmě nedoporučuji, já vám nebudu doporučovat, abyste si vy nějak sehnali testosteron, zakázanou látku, je to prosím vás anabolický steroid, prostě je to zakázaná látka, ale pokud, možná tohle je to zásadní, pokud se cítíte opravdu hodně špatně, neustále unavení, snažíte se cvičit a opravdu vůbec to nejde, je to spíš čím dál horší a horší, možná jedna z věcí je právě tento problém, tahle problematika, poté tedy ale je jednoduché řešení. V prvé řadě navštívit lékaře, nechat si tedy zjistit, jakou hladinu testosteronu máte a poté s tím nějak válčit, poté s tím nějak bojovat. Já za dobu, co cvičím, jsem měl samozřejmě spoustu klientů a vím, že někteří mý svěřenci právě s tímto měli problém a jeden můj svěřenec, nebudu samozřejmě vůbec jmenovat a tak dál, měl právě ve svém věku, který nebyl nikterak vysoký, tak měl právě podprůměrnou hladinu testosteronu a samozřejmě s tím bojoval a bojuje dodnes. Jo, je potřeba se k tomu nějak postavit a válčit s tím. No. Takže tak,
To je asi všechno a my se uvidíme opět u nějakého videa. Mějte se kamarádi a ahoj. Čau.